OK lidi, takže jste určitě někdy zaregistrovali v televizi soudní spory, kdy někdy někdo něco provedl a soudce ho za to odsoudil na odnětí svobody, veřejně prospěšný práce nebo cokoliv. Záleží na rozhodnutí soudu. Ano, a my si dneska v tomhletom videu ukážeme TOP 5 nesmyslných soudních sporů. Jdeme na to. Batman je jen jeden, to jsme si možná mysleli všichni. V Turecku totiž existuje město jménem Batman a jeho starosta se strašně vytočil po úspěchu Temný rytíř. Hollywoodští herci se totiž nezeptali, jestli můžou použít jméno Batman ve filmu. Starosta se naštval a zažaloval je na půdě USA. Ku podivu, neuspěl. Už jste někdy řekli o svých dětech, že jsou oškliví a dohnali jste to až k soudu? Ne? Tak v Číně tohle muž přesně udělal. Čínský muž začal být velice podezřívavý poté, co jeho nádherná žena porodila dvě ošklivé děti. Jian Feng chtěl vědět proč a domýval se, že jeho manželka spí s někým jiným. Žena ale v průběhu soudního sporu se přiznala, že přece známením podstoupila plastické operace za více než 2,5 milionu korun. Zděšený manžel se s ní i hned rozvedl a zažaloval jí po druhé. Čínské soudy mu ku podivu vyšly vstříc a žena mu musela zaplatit odškodní 3 miliony korun. Život není důležitý, hlavně že mám v pořádku auto. Bohatý španělský podnikatel Tomas se řídil velikánskou rychlostí ve městě, když srazil mladého kluka na kole. Ku podivu ale nešel do vězení, protože se to stalo v noci a kluk na sobě neměl helmu ani odrazky. Tomas naopak zažaloval rodiče a chtěl pod nich vyplatit škodu na opravu jeho Audi. Za všechno může Bůh a já ho dovedu k soudu. Rumunský vězeň Pavel se rozhodl zažalovat rumunskou církev. Důvod? Byl odsouzen za vraždu a viní z toho Boha, že ho nedokázal ochránit před vlivům ďábla. U soudu ku podivu neuspěl. Dám si Happy Meal, budu šťastný. Lidé vedou totiž marketingové kampaně a reklamy z velkých a slavných společností velice vážně. Jeden z nich je jistý Raben, který zažaloval americký McDonald's o 1,5 milionu amerických dolarů. Raben se totiž koupal a žil ve velkých depresích, když jednou šel po ulici a viděl reklamu na Happy Meal. Překladu šťastné jídlo. Tak si řekl, dám si Happy Meal a budu potom šťastný. Když mu ale jeho pochmurná nálada zůstala i hodinu po návštěvě McDonaldu, rozhodl se razantnímu kroku. A společnosti McDonald's tak přistála na stole žaloba na 1,5 amerických dolarů. OK, takže lidi, toho by bylo pro tenhle díl všechno. Já vám strašně moc děkuju, že jste se na tohoto video podívali. Určitě mě do komentáře napište, jaký z těchto soudních sporů se vám nejmíň a nejvíc líbil. A určitě, co byste chtěli vidět u mojí další TOP 5. Takže já vám strašně moc děkuju, nahoďte tam like, pokud se vám to líbilo, jestli ještě u mě nemáte odběr, dejte odběr, pokud nemáte zvoneček vedle odběru, ať vám neunikne další moje video a jste mezi prvníma, který uvidí moje video, tak zaklikněte zvoneček. No, já se s váma budu těšit na další moje video a mějte se krásně, zatím, čau!